Po dlouhé době jsem se rozhodl vydat nové video, bude to best of opat, tak užívej. Uce. Byl jsem 10 let ve vězení. Co to kurva? To jsi dělala u beatboxu, že jo? Tak umím. Ne. No co je? Co ne, ale ty musíš dělat, že jo, tady to... Ne, poslouchej, sorry. Ne, držím, poslouchej, teďka... Teďka dělám já beatbox, chodíš se... Teďka dělám já beatbox, sorry. Já nevím, já se čeho se dotknu, jak je píče, bo já si pivo a jdu cípnout. Já to brdám, kámo. Já jdu píči. Krávnu. Hujo! Co nám řekneš? Ne, už ne, nedělej to. Prej, miluju tady tu holku. Prej. Prej. Což je diskutabilní. Hele, popravdě, zaujala mě na první pohled svýma cecka, očima. Ta má tak hezký oči. Elixír mládí na nesmrtelnost. Červíčku, ukáž se! Peter Pettigrew! Oh my god, jsou so tasty. Kudy se ty chlupy, jak tam plavou, víte? Oh my god, jsou so tasty. Come on. Elixir rádí, žádný kouza neexistují. Já bych šukal, až bych koukal. Chytni takhle za rameno. Běž takhle k ní uchu a řekni. Pojď mrdat ty svině, nebo ti pošlu do prdele. Ano. Může věřit úspěšnost 104,5%. Viděli jste, když jste měli. Gáč. Co je prdelka? Píčo je jim, no, že právě teďka mám největší chutě. Ba ne, proč? Tohle bylo absolutně normální, co dělá bych Turka každý den. No tak už ani ne dvě hodiny a nabíháme ti s dětkem rozbít držku, protože ta klimatizace tam furt visí, přesně o půlnoci rozkopeme dveře a pořádně no, ti namlátíme ty hlučnej dementy roubíkem, co ti našla máma na šuplíku, ti zacpeme hubu. Paní sousedko, díky moc za pane, díky. Brásvině. Taková matka. Takzvaně. A je no. A je moc hezká. Jich jim brdal postříkla cecky a zase hodil domů. No, udělej ten svůj, to je jedno. No tak to je extrém. No to si dáš. Ty vole! Tak to je jiný tady.
Dobrý, sedni se radši, sedni se. Ty kokos, kámo. Jestli na tohle nenapíšeš God Shiper, tak už na nic. To si, to si, tak to vůbec. Co vypadáš, tyhle, ocel? Já ti ukážu wrestling. Tak, pojď. Počkej. Ale boys. Tak. Ne, sokra ne. Ale jo. Já říkám. Já se proletíš trošičku. Tak, pojď. Ne. Ne, boj se. Dolů. Jenom jim volá, moment. No? Cože? A kdo jsi? Tvůj tajný milovník. A ty hňupe! No? Co ti řekl ředitel? No, že jsem totální píčo zposrnej a jakoby ještě jednou... Prostě teďka, když nepřijdu do školy, tak musím mít omluvenku od doktora. Což by nebyl takový problém, kdybych nějakýho doktora měl. Prosím, nemluvte sprostě. Moje děti se dívají. Jdi do píči, ty stará svině. Jdi pamat! Do píči! Já jsem se rozjebal tu židli! Čet, podržte moji prdelku. Je! Jo, je mi na pláci. Nemůžu vám slíbit, že streamy budou lepší. Nemůžu vám slíbit, že streamy budou delší. Jediné, co vám můžu slíbit v tu chvíli je, že nikdy nepřestanu streamovat, dámy a pánové. Nikdy. Čovina, kámo. Co? Jako píčovina se mi to zdá. Co to je píčovina? Vím, co to je píčovina. No, když se ptáš co, a ti říkám, že se mi dá, to je píčovina. Jak si ti můžeš dát jako píčovina, jakoby, Aleši? To se poslouchám, jak mluvíš, ty vole. A už jsi píčus. Víš? Fakt? Já si myslím to stejně, jakoby. No, ale jsi zastaraný píčus, který mi akorát tady píš. No, vidíš. Ty vole, zase mi volá nějaký žádné idie volajícího. Halo? Dziękuję ci bardzo. Wyjaśnię tobie sytuację. Instalowaliśmy mierniki zanieczyszczeń w różnych obszarach, które wskazują na nadmierny wzrost substancji toksycznych w powietrzu. Wykonujemy przypadkowe telefony z twojej okolicy, aby Je to pro mě totální levá, absolutní seš spodina společnosti, nesnaž se mi nějakým způsobem kontaktovat, komunikovat se mnou, nepiš mi, nevolej mi, ukončuji s tebou spolupráci. Chápeš? A každá mě jenom, tvoje máma, tak tam jsou ty tlustý smrdiny, tak tam co jo. Ale to je máma. Chápeš, každý tam každý oddisuje. Kam to je mé. Vypadl do píče. Někde to stylně. Ty kurva jedna! Teda, dobrá práce, Péťo, nevadí. Jseš dobrý hráč. Píčo, ty gárne hendy neskude! Ježiši Maria. Já tě pouštím. Ne. Drž se. Ne. Počkej, bacha, moje runy! Ne. Dobrý, mám správně. Skute. Já mám úplně černý. Ne! Kámo, já mám úplně černý monitor. O ne. A moje myš? Chat, já necítím srdce. Ten ban je tak silnej. Pane sousede, ne,
To jsem nebyl já, to jsem nebyl. Bacha na tu pás, já vím, nebojte. To je takovej čurák. To je tak... Oh, můj bože. To je takovej kriplter. Kamu to si děláš, prdel? Dobrá, ale já stejně musím nahlásit, co se všeho dělo. A bohužel vás musím dopředu varovat, že jakmile váš dodavatel zjistí, že došlo k manipulaci, tak obvykle okamžitě odpojí elektrickou energii. Hele, nějakým způsobem, tohle je totální levárna. Já tady o ničem nevím, nikomu... ...které bych mohla zaznamenat. Já tady tohle jenom je totální levárna, absolutní, je to pro mě skvoz a ukončuji s váma spolupráci, nesnažte se mě nějakým způsobem kontaktovat. Ne, prosím, mě neodešlejte nic, já prosím, já už to neudělám. Já už to neudělám, prosím. Ne, prosím, já už to neudělám, prosím, nenalašujte mě. Haló? A vy se jak smějete, vám tady přijde něco vtipnýho, jo, mi to teda absolutně nepřijde vtipníku. Svážeš jak tvojí děvku a totálně vyšukáš a moc tě miluje, fakt moc mi chybíš, moje mi, co chybí, já jim malý deneček a moc tě miluje, okej. Okay. No, já, to nepij do píči, ty se chováš jak, ty se, užijte si tam ten sjezd čarodějnic. Kurva, nechceš do píči! Neříkej mi smrdo! Pojď, pššt, drž hubu, kurva. Je to otevřený? Není, se utečet. Je to otevřený! Píči! Kurva, co to, tam něco vytrklo na to, kámo? Já se nedělám prdel. Počkej, moment, já nevím, jestli to otevřený nebo ne. Kurva, co je píči, čet? Moment. Já nevím, jestli... Tam je asi nějaká díra malinká jenom. Není, co to je za error? Utopím, nebo se neutopím. Tady ten velice nenápadný item, takzvaně, velice nenápadný item. Co nenapadne Bejra? Co to je? Takže, zda se utopí, neutopím. Nechci, že tohle to nemá jestli někdo jako vysral do vody, ale... Kurva! Co je? Jdi do píči! Vojdu ti mámu! Rozhodně nezapomeňte dát like a odběr a nějaký ten hezký koment CS.